přírodním areálu vsetínského Sandriku si na tento víkend naplánovali výstavu svých šlechtitelských úspěchů chovatelé drobného zvířectva ze Vsetínska, Zlínska a Uhersko-Hradišťska. Je tady vystaveno 338 králíků různých plemen a barevných rázů, 250 holubů, taktéž různých plemen barevných rázů, a je tu 75 voliér drůbeže, toho 10 voliér vodní drůbeže, ostatně všechno drůbež hrabavá, jak velkých plemen, středních, tak zakrslých. Mezi hodnotiteli holubů jsme potkali pana Tomáše Sousedíka, který je odborníkem na chov českých staváků. Český stavák je taková trvalka, která vlastně číslo jedna minimálně 200 let. Je to jedno z původních plemen holubů a dá se říct, že každý český a i československý v podstatě dříve holubář prošel v určitém stádiu chovem českých staváků. Takže a i ten klub má před rozdělením republiky měl přes 600 členů, které ho řadilo mezi 5-6 největších v Evropě, ne u nás. Ve střední Evropě suverénně největší klub. Zajímavým způsobem se zde posuzovala vodní drůbež. Tvar zobáku, barva očí, tvar hlavy, pak na řadu přichází tvar a rozměry těla, barva nohou, no a pak peří, charakter peří, zbarvení peří, kvalita peří. Vy jste tady předváděl, jaký má hlas, to se taky hodnotí? Nehodnotí se to, ale je dobře, když není něma. Nejpočetněji zastoupenou kategorií byly jako vždy králíci, u kterých se hodnotí 7 ukazatelů kvality. Výstava je otevřena pro veřejnost od pátku až do neděle 2. října, kdy je na 14. hodinu připraveno také slavnostní ocenění nejlepších chovatelů jednotlivých plemen a druhů.